Malí fotbalisté Dukly si zatím Ondrášovka Cup užívají a hrají ve zlaté skupině. Jak včera probíhal ten den, kluci, kdo byl nejtěžší a nejlehčí soupeř? Vy jste včera dokázali jako jediný vzít body Spartě. No tak bylo to dobrý, ale tak nejtěžší byla Sparta a Žilina. Nejlehčí byly ta Jablonec a tak dále. A nám se dařilo včera, ale bohužel, když jsme první čtyři zápasy remízovali, tak jsme museli poslední tři vyhrát. Slyšeli jsme taky, že padalo spoustu krásných gólů, byla tady i nějaká patička. Tak kde ho máme, toho Šikulu? Tak ty si dával góla patou, tak popiš to, jak se ti to povedlo. No tak my jsme rozehráli auta, kámoš mi to nacentroval, já jsem to nějak snažil se to dát do branky, tak jsem to dával patičkou a vyšlo to.